otevřít, zkontroluj si. Brát! To je čistý tón, jo? Jenom ho ustuj tu energii, že jde dopředu. Aha, to je ono. Hrozně moc to táhni dopředu. A pojď celou zase to. A abych tě moc netáhla ještě naposledy. A celou tu frázi, jo? Proč já si mám něco lhát, když mě nechceš vůbec brát? Dál. Jsem já šílená a k zoufání tě prosím, buď můj. A k zoufání tě prosím, buď můj. A k zoufání tě prosím, buď můj. Tudy má. Neboj se tu pusu otevřít, ono se to tam prostě dostane. Vůbec se toho neboj. Je to makačkavý, tak si to dáme. A není to, proč já se slyším v těch tónech, jak zpíváme dopředu, tak já se tam slyším falešně, Ne, protože slyšíš... já to ve svých uších neznám. Že se slyšíš jenom malelinka, to jinak nejsi zvyklá. Já nejsem zvyklá se tady v tomto tóně slyšet prostě. No, protože když se zpívá, jakoby, jak říkám, pro sebe, že to jde zpátky, tak se často, je ten poslech prostě malinko jiný, prostě se slyšíš jinak, ale jinak bylo to prostě... Proč mi to tak je? No to nevím. Protože to nezvyk. Je to nezvyk, je to fakt jenom nezvyk, vůbec se toho nebojím. Hezky to všechno to, teďka já taky tě hrozně turuju, aby to šlo hrozně jakoby všechno ven, abys tu pusu otevřela. Pak to se samozřejmě zcivilní, ale až budeš umět tu pusu opravdu koncentrovaně otevírat. Což je teďka tudy má takhle cesta, proto teďka takhle, jo, ale teďka si to jenom prostě, možná budeš mít trošičku teďka chrapota, ale to asi jo. Já vím, že asi víc jich trápíš a víc jich v sobě má svůj pláč, že nejsem jediná, co kránu otvírá sen svůj. A já vím, že asi víc jich šílí, že čekají na příchod tvůj. A stejně pamatuj, že musí mít tě stůj, co stůj. A k zoufání tě prosím, buď můj. Proč já si mám něco lhát, když mě nechceš vůbec brát? Jsem já šílená a k zoufání tě prosím, buď můj. A k zoufání tě prosím, buď můj. A k zoufání tě prosím, buď můj. Hele, to vůbec nebylo špatný. Jeden jediný ten si tam zavřela, ten začátek psychicky ustát. Proč já si mám něco lhát? Tady ten moment, to je jediný. Ukažme to v tom textu. Proč já si mám něco lhát, když si přestal mít mě rád? Jak je tady ta melodie? Proč já si mám... Proč já si mám něco lhát? Proč já si mám něco lhát, když si přestal mít mě rád? Tohle, rád. A ten druhý mě tam klouzl pak. Rád. Rád. Takhle. Musí ta pusa zůstat otevřena. Jak to ta brada zavře, tak ti to přiškrtí. Rád. Hrozně se to zavře. Promiň, jsem vypnula. Něco nebylo. Kristy, Pardon. chceš památku? Ano. Tak mě pak taky, jo? Ahoj, prosím tě, já teďka mám lekce, já teďka nemůžu mluvit. Nepojď. Tak já ti pak zavolám, prosím tebe, jo.